Lávka v Olomoucké Vlkově ulici je po 3 měsících opět v provozu. Lidé mohou tuto důležitou spojnici do centra města opět využívat. Téměř 50 let starý most prošel rekonstrukcí. Stavební práce se na začátku zkomplikovaly, protože chyběla projektová dokumentace k původnímu mostu. Dělníci tak museli nejdřív odkrýt vrchní vrstvy, aby zjistili, jak byla postavena. Kvůli dřívějším nestandardním postupům museli odstraňovat betonové části pomalu. Výsledkem je kompletní rekonstrukce lávky, úprava koryta vodního toku a dodlážděný chodník přiléhající k lávce. Fond pomoci olomouckým dětem funguje už 6 let. Město jeho prostřednictvím pomáhá rodinám s dětmi s úhradou kroužků, pobytů v přírodě, lyžařských kurzů nebo nejrůznějších školních akcí. Radnice se teď rozhodla, že podávání žádosti o dar z fondu zjednoduší a navíc rozšíří okruh lidí, kteří mají na příspěvek nárok. Doposud to byly děti ze základních škol, nově má být určen i pro středoškoláky. V upravené podobě by fond mohl začít fungovat po novém roce. Změnu ještě musí schválit zastupitelé. Vědci z vědeckého centra Catherine Univerzity Palackého v Olomouci se budou podílet na vývoji nové generace mozkových implantátů s využitím grafenu. Pomoci by mohly s léčbou nebo zlepšením stavu u některých neurologických onemocnění, například Parkinsonovy choroby. Úkolem olomouckých vědců bude ověřit četrnost grafenových implantátů k živým buňkám, případně navrhnout řešení bez nežádoucích účinků. V Olomouci dochází ke zdražení základního jízdného v městské hromadné dopravě. Méně se podle dopravního podniku navýšení ceny dotkne cestujících s měsíčními, čtvrtletními a dalšími dlouhodobými kupony. Nové tarify začínají platit od září. Nejvíce to pocítí cestující, kteří jezdí jenom občas, používají jednotlivé jízdné, a to denní, anebo jednorázové jízdenky, které se z 18 korun zdraží na 20 korun u dospělých a u dětí z 9 korun na 10 korun, ale je tam ještě jedna změna, a to ta, že doposud na zlevněné jízdné pro děti měly nárok pouze osoby do 15 let, teď to bude do 18. Vedení města se nechalo od dopravního podniku přesvědčit, že pokud mají fungovat tak, jak fungují, pokud chtějí investovat do nákupu nových autobusů, tramvají, obsluhovat vlastně více kilometrů tramvajových tratí, takže potřebují navýšit cenu jízdného a zvýšit tím právě svoje výnosy. Dopravní podnik samozřejmě má zájem dál investovat do rozvoje tramvajových tratí, nakupuje elektrobusy, investuje do obnovy tramvají a samozřejmě i zájmem města je zachovat dopravní obslužnost bez omezení, tak jak funguje doteď, a aby cestující měli dál svůj komfort. V Olomouci v Rigrově ulici je ubytovna zejména pro sociálně slabší obyvatele v soukromém vlastnictví. Podle vedení města nese znaky sociálně vyloučené lokality se všemi negativy. Radnice se situaci v tomto městě dlouhodobě věnuje a snaží se ji v rámci platné legislativy monitorovat a řešit. Koncem letošního srpna se však ubytovna uzavře, vlastník budovy se na tom dohodl s provozovatelem. Nárok na náhradní bydlení ale ubytovaným nevzniká. Olomoucká radnice se i tak lidem v nelehké situaci snaží pomoci. 55. ročník Mezinárodního varhanního festivalu Olomouc se po rekonstrukci varhan vrací do kostela svatého Mořice, kde budou 4 z 5 koncertů. Festival založil už v roce 1969 varhaník a organolog Antonín Schindler. Vystoupí na něm špičkoví umělci z Francie, Maďarska a Německa. Olomoucký varhanní festival je nejstarší svého druhu u nás a je významnou událostí i v celosvětovém měřítku. Pořadatelem je Moravská filharmonie Olomouc. Uskuteční se od 4. do 18. září. V Olomoucké Tomkově ulici se od začátku srpna stavil nový nasvícený přechod pro chodce. V blízkosti se totiž nachází několik škol. V průběhu stavby museli řidiči počítat s menším dopravním omezením a na 2 dny byla ulice zcela uzavřena. Nový přechod převede od září děti a studenty bezpečně přes rušnou silnici. Nadace Malý Noé pomáhá už 16 let dětem v Olomouckém kraji. Nyní vysadí stromy v Parku lásky a přátelství v Olomouci u Kapličky. Na projektu spolupracuje s městem Olomouc. Už loni zde bylo vysazeno 30 stromů, letos se bude dosazovat dalších 17. Nadace nyní nabízí lidem, firmám, školám i spolkům možnost stát se patronem stromu a také si ho vlastnoručně zasadit. Navíc tím podpoří i zdravotně znevýhodněné děti. Druhá část Parku lásky a přátelství v Olomouci se vysazuje už 30. září.
Olomoucká zoo má další nové přírůstky. Koťata kočky krátkouché, která je kriticky ohroženým druhem. Narodila se 30. června. Matka si je stále ještě střeží v úkrytu. Chovatelé ale zjistili, že jsou to dva kocourci. Podle zooložky Jitky Vukurkové je zajímavostí, že o mláďata na rozdíl od předešlých let se starají oba rodiče společně. Zoo Olomouc chová kočky krátkouché od roku 1993. Doposud se zde narodilo 61 mláďat.